Dobře, dobře, Vendy. Pojď, Gábo. Tome, pojď, pojď, Tome. Záda, záda. Můžete sám, kurva. Máčo, máš, máčo, máčo. Pozor, že to, prosím. Hele! Pojď, pojď, pojď! Že Gábo, pojď to, přijde to, jo, hoši. Pojď, pojď, Kopky, pojď! Tome, Firu to má, Firu, Firu! Pivo, couvej, couvej pivo. Já! Je mu taky! Řešíme. Pivo, zavři to! Ti říkám, ten rovnickej, tyhle, ten zmetek, tyhle, ten dětí to tady řeže. Tohle bylo za faul. Slyšet to bylo, protože hraje, že jo. Umíte hrát, chlapci, no. Chtěli byste jít do filmu. Dobíjej, pojď! Tady takový oblivě před nový pouští a potom... Slyšet to bylo, to bylo přesně. Slyšet to bylo, to jo. Když ještě k brance, hele, to je moc blízko. Pojď, jo, máš to, Honzik. Honziku. Zase není. Jo, dobře, a pojďte, hoši, pojďte. Dobře, Kuby, pojďte, a pojďte, Honzi. A jedem, Kuby! Pomalu, pomalu, hoši. Dobře, to mi. Pojď! Dobře, hoši, v tenu, pojďte. Pojď, Gábo, pojď to vzít. Všichni v klidu, klidu, pojďte, pojďte ručník, jeden. Vy jste lepší, vole, v pohodě. Já byl už do kousek. Ty jo, hoši! Andy, dej to dlouho. Hoši, přestali jsme! Jeňo, pouští to! Pojď, Jeňo, pouští to! A pojď tam! Pojď Tome, Tome, pojď! Tam! Nemá!
Záda, Gábo. Tyhle zakupává balón, tak tyhle. Co jsou Vojto faul? To trvalo. Pojď můj do brány. Pojď můj do brány. Gábo, volký můj, hele. Dělám machra. Gábo, učí to na kasu. Dělám machra. Tady je kasa prázdná. Hezký balon. Jo. Ty vole, tu se to netrefí, ty vole. Ty vole. To za pivo, dobře, nevadí, nevadí. Gábo, hezký balon. Pojď. Pojď Matej, pojď mu dát, pojď mu dát, pojď. Takže teprve dneska vychází. Pojď!
A jedem! Zdělajte! A jede, dáme góla! Ještě se skoukal obavíma, to mu je 10 a 8 a 132, takže... Čumáš sám? Neví, no, velmi zrát. Vravendy, nevá, pojď! To je skvělý, Gábo, nádherný balón. A ten faul ne! Padal sám, nedal nic. Za co říkali, že si ho něco přicvěl? Za co ty volí to zel? Jsi zabitý, do prázdný. Počkej, Tome! Nedejte to, řekta Tome, jo? No, teďka vás mají láhne. Tome, skvělý, jo, ještě pojďte, ještě dáme góla do půle, pojďte. Kuzej, vole, nebavte se, pojďte jezdit. Pojď ještě ho najít, pojď! Pojď jeden půlky, hele brankáře, venku, dej můj tam. Teď jsem utíkal jako hůj, teď jdem toho. Takže to do poločasu, aby se odpočinu. Já dělám. Do poločasu. Podívej se, co dělají ty vole. Vyžerete si nový maso, ne? Jsi divý, ale to je... Hrajete jeden souboj normálně. Tohle musíš křižovat tady zaskakovat, ne? Stačilo, když jsem měl ty bílý šaty. Na který je všechno. Pivo! Hezky! Dobře, to mi! Máš pivo, máš pivo! Dobře pivo. Všimi dvou. A jeden! Zára, jo? Dobře. A jeden, pojď! Pojď je tam! Hezký balo, pojď tam! Pojď ve ňo! Zasekni ho! Ten poletí až ty vole, do kabiny ty vole. Ty vole.
No, muzik, to je škoda. Dobře, dobře, Honzik, dobře. Sám si, sám. Dobře, pivo, dobře. Pojď, čau ti. Ty nalíj, Soši, pojď tě ještě dál. Dobře, pivo, tvoj. Nefauluj. Dobře, dobře, pojď, Vašku, pojď, Vendy, pojď. Dobře, Vašku, hezký souboj, pojď ještě. Ale vůbec. Dobře. Dobře, Vendy, dobře, Vašku. Dobře, to je ono, to je ono. On viděl prázdnou bránu, Žiko. Tak to Honza, Honza je to! Fal! Thank you.